Ahoj děti. Jsme na první straně nadepsané A1 a společně vyřešíme čtvrté cvičení. Tak, pojďme na čtvrté cvičení. Čím začneme? Mhm. Začneme čtením zadání. Je trošku delší. Já o chviličku déle počkám, než si ho přečtete. Stačilo? Jestli ne, tak ještě jednou společně. Počítej. Výsledky příkladů, které jsou menší než 6, vybarvi žlutě. Pozor, tohle zadání skrývá vlastně dvě části. První. Všechno vypočítat tím získáme nějaké výsledky příkladů, se kterými budeme ještě pracovat. Zjistíme, které jsou menší než 6 a ty vybarvíme žlutě. Tak nejdřív ta první část, ta počítací. Příklad se mi tady krásně zvětší, ale já si první příklady ještě s názorním na dopočítadle a kolečky, abych si připomněl, čím si mohu pomoci. Takže 7 minus 3. Tak, jak pak jsme to dělali na kolečkách? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Minus znamená škrtat odzadu. Bez jedné, bez dvou, bez tří výsledek rovná se 4. No a na dopočítadle taky nejdříve si ukážu 7, ale ne 7 koleček, ale 7 políček. Budu taky ubírat, ale ne škrtáním, ale zakrýváním, takže odzadu zakrý 3. No a vidíte, tady je ten výsledek, tohle jsou neškrtnutá kolečka jako výsledek a tady je to ta mezera, kterou zaplním čtyřkovým páskem. Takže se vrátíme sem, klikám na čtyřku, výborně. Druhý příklad je na sčítání, 4 plus 4, tak se zase vrátíme sem, tohle to smažeme, 4 plus 4, tak nejdříve na kolečkách, čtyři prázdná nebo bílá kolečka, to už je jedno, jak tomu říkáte. A k tomu musí být jiná, takže plná nebo černá, to už je jedno, jak tomu říkáte. Hlavně, že to máme takhle znázorněné. No a výsledek 4 plus 4, to jsou všechna kolečka dohromady, rovná se 8. No a jak to uděláme na dopočítadle? Čtyřkový pásek čtyřkový pásek a matýsek nám ukáže, tady zablíká, kolik to je. 4 plus 4 rovná se 8. Takže tady klikneme na osmičku. Můžete si pomáhat kolečky nebo dopočítadlem, ale první sloupeček ještě vypočítáme společně. Tak 9 minus 6 rovná se 3, děkuji. 5 plus 2 7, 10 se minus 7 rovná se 3. Tak máte tady ještě další tři sloupečky, ty vyřešíte samostatně, ale až je vyřešíte, vraťte se ještě k zadání, je tady ještě druhá část. Takže přerušte video a všechno vyřešte. Potom si zkontrolujeme a porovnáme svoje řešení. Tak vám držím palce. Tak tohle trvalo asi trošku delší dobu, takže mi říkejte výsledky ve druhém sloupečku. 4 plus 5, 9, 3 plus 3, 6, 10 minus 6, 4, 2 plus 6, 8, 8 minus 0, 8, a už mi budou stačit jenom výsledky. Jo? Vždycky to, co tady nahoře je rozsvícené. Výsledek? Mhm. 4, nerozumím, 8, 8, poslední sloupeček, 7, 4, 10, ano, 5 a poslední příklad, 0. Tak to bychom měli. Tu první část toho zadání počítej, ale teďka výsledky příkladů. Co jsou výsledky příkladů? Tady 4, 8, 3, 7, 3, jo? Všechno to, co je v rámečcích. A teďka, které z nich jsou menší než 6? Takže řekněte mi nahlas čísla, která jsou menší než 6. 0, co ještě? 1, co ještě? Ještě dvojka, dál. Tři, čtyři, pět a šestka? Ne, to už by bylo stejný. Proč já vám to tady vlastně maluju? Teď vy to tady máte krásně. Tady je šestka a všechno, co je před šestkou, je menší. Tak a teďka si vezmeme tu žlutou pastelku, tak a čtyřka je menší, Trojka, trojka, ve druhém sloupečku. Co mám zamalovat? Pouze čtyřku ve třetím. A se čtyřku a ve čtvrtém? Napovězte mi, prosím. Čtyři, pět, nula. Tak, až teďka máme i druhou část zadání. No a já. Spustím řešení. Tak, výsledky. Všechny rámečky jsou zelené, tak to je fajn. No a tady vlastně nám v řádcích svítí celý příklad žlutý, tam, kde měla být zamalovaná číslice, která je menší než 6, žlutě. Bezvadný, trošku náročnější, ale pokud se vám to podařilo, tak velká gratulace.